Já vás tu vítám u nové hry jménem Slay the Princess. Je to hlavně taková textová hra, nikdy jsem ji nehrál a zajímá mě. Tak jsem viděl, že to nikdo moc netočí, tak bych to mohl třeba zkusit. I když angličtinu sem tam nějaký slovíčko asi nebudu vědět, ale měl bych to dát. A uvidíme, jaký to bude. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. Jsem se nechtěně odpojil ten mikrofon, ale to je jedno. Tak tady nám řekl, že na cestě, že jsme na cestě mezi lesy nejspíš a na konci té cesty je chatka a ve sklepě v té chatce je princezna. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. A ty seš tady, abys ji zabil. Jestli to neuděláš, bude to konec světa. A tady nám to dá asi nějaký možnosti, které můžeme vybrat. A jich celkem dost. Nevím, co bych mohl udělat teďka. Unfortunately, you're the only one who can pull this off. I don't make the rules. I wish I did, but I don't. Já jsem tam odpověď, že jestli to nemůžu udělat nikdo jiný. Ale vypadá, že prej nemůže. Killing a princess seems a kind of bad, doesn't it? Does it? Are you a monarchist? Is slaying a princess that much worse than slaying a fisherman or a miller or a seamstress? If anything, slaying a princess is much better than slaying a seamstress. Seamstresses contribute something of value to society. Nevím, co je to seamstress, ale dejte mě chvilku. Když vždycky nějaký slovíčka nebudu vědět, tak se to přeložím. To je lehčí. Seamstress. Švadlana. Prostě chce, aby jsme zabili tu princeznu, ale nevíme důvod, proč ji chce vůbec zabít. I'm talking about the end of everything as we know it. No more birds, no more trees, and perhaps most problematically of all, no more people. You have to put an end to her. Mluvím o tom, že všechno skončí. A nebudou ptáci, nebudou stromy a nebudou celkově lidi. A tam musí být větší nějaký důvod. Don't linger on the specifics. You have a job to do here. Just get in there and do what needs to be done. We're all counting on you. No, to nám nevysvětlil, proč
je jako kdyby nebezpečí, když je zavřená v tom sklepě. Nám jenom řekl, že mám tady práci a mám ji prostě udělat, nebo je potřeba ji udělat a všichni na tebe spolíhají. Look, you're already on the path that leads to the cabin. Why would you be here if it weren't to complete a very important task? You've made it this far, you might as well reach the end of your journey. Zeptal jsem se, jestli má nějaký důkazy a oni akorát řekl, že jsem na cestě, která vede do té kabiny. Proč bych neměl splnit tady ten výjimečný úkol? Došel si tak daleko. Že už se skoro na konci té svý, jako kdyby svého dobrodružství nebo svý cesty. While I appreciate the mental exercise, we are running up against a bit of a ticking clock. Nevertheless, let me assure you, the princess is locked up because she's dangerous. She is not dangerous because she's locked up. A to nám nevysvětluje, proč bychom ji měli proč ji vůbec zabít, protože teďka si sám odpověděl v podstatě, že je zavřená, že je jako kdyby nebezpečná, ale teďka nemůže být nebezpečná, protože je zavřená. And before you decide to waste even more of our time by asking how I know that, let me suggest a more pragmatic lens through which to view this situation. Causality doesn't matter here, because the end result is the same no matter what led us up to this point. If the princess leaves the cabin, the world will end, and there is no changing that. It's no use arguing semantics over a metaphorical chicken or egg, because the egg is hatched and it's about to ruin everything. Unless, of course, you do your job and slay her. Yes, but you'll have to slay her before you get it. Takže já za to dostanu nějakou odměnu, pokud ji slejnu. Of course I haven't. Why would I even consider that? Nobody wants the world to end. Proč by ne? Čemu by vadilo, kdyby skončil svět? I mean, maybe some people do, like nihilists or very, very evil people, but surely you're not one of those, right? No nevím, třeba jsem zlý. Kdo ví? Co když dám, že to nechci Are you udělat? serious? No, you have to do it. Jseš si jistý? Ne. To musíš, nebo... Prý to mám udělat, ne? Můžu se vůbec Seriously? učit? You're just going to turn around and leave? Good. What we're being asked to do here is wrong. Better to wash our hands of this whole situation than to take part in it. Ignore that annoying little voice. He doesn't know what he's talking about. Mám ignorovat ten
malý hlas, který jako kdyby... No to je jedno. A on neví, o čem to mluví. That's strange. It looks like this path also leads to the cabin. How convenient. Everything's back on track again. Maybe the world can still be saved after all. To nám furt nevysvětlil, proč by měl svět skončit. Takže to bylo... Vypadá to, že jsi došel a nebo šel si přes cestu, která tě dovedla k té chatě. Jak pohodlné. Všecké zpátky na cestě. Já to překladám úplně jak rybl, ale to se neřekne jako zpátky na cestě, ale zpátky jináč. Ale já to teďka nevím. Malou slovní zásobu určitě. Maybe the world can still be saved after all. Možná svět může být furt spasen po tom všem. A proč bychom chtěli vůbec? You're really keen on wasting everyone's time, aren't you? It's remarkably selfish, if you ask me. I've already outlined the stakes of the situation. If you don't do your job, everyone dies. Like, dies. Forever. Však to má být, ne? Aby lidi neumírali. Killing is such a gauche phrasing and completely ignores the bigger picture. Your task is to slay the princess because she's terrible and she's really got it coming to her. Co znamená gauče? To slyším úplně poprvé. No to je jedno, prostě myslím nějakou, že se to jenom tak říká nejspíš. Prostě máme slejnout. But fine, you turn around and trek back down the path you came. Oh, would you look at that? You're at the cabin again. Now, I'm not normally one for superstition or astrology, but I have to say, it seems like the universe itself is doing its best to bring you to your fated confrontation with the princess. Tady jsme se znovu objevili u té chatky. A vypadá to, že samotný vesmír chce, aby jsme udělali správnou věc. Protože to je tvůj osud konfrontovat princeznu. There's always a choice. But let me tell you right now that you're making the correct decision for pretty much everyone. Vždycky jsou tu možnosti, ale nech mě ti říct, že správná možnost, nebo správně udělat jako kdyby rozhodnutí, je
for pretty much everyone. Pro více lidí. Takže tam je nějaká možnost, ale asi to zabije hodně lidí. We can't just go through with this and listen to him. She's a princess. We're supposed to save princesses, not slay them. Okay. The interior of the cabin is almost entirely bare. The air is stale and musty, and the floor and walls are painted in a fine layer of dust. The only furniture of note is a plain wooden table. Perched on that table is a pristine blade. Takže ten interiér té chatky je celý prázdný nebo celý holý, dalo by se říct. Stale and musty. Co je stale a musty? To slyším tak poprvé. Otřepaný, zkažený. OK. Zatuchlý, plesnivý. OK. Takže prostě nepříjemný vzduch. A podlaha zdi jsou natřeny nebo jsou pokrytý prachem. Vrstvou prachu. A jsou pokrytý jako prostě vrstvou toho prachu. No. A jediný nábytek, který je zapsaný nebo no nějak tak, je dřevěný stůl a na tom stole je líka nebo čepel. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. Implement. A čepel je tvoje jako kdyby něco splnit, nebo to, co by ti mělo pomoct dosáhnout toho. A budeš to potřebovat, jestli to chceš udělat správně. You take the blade from the table. It'd be rather difficult to slay the princess and save the world without it. Her voice carries up the stairs. Ale přeskoču nechtěně, fuck. Who's there? Who's there? She sounds dangerous. It's almost as if she's the one in charge down here. Nebezpečně. Don't let it fool you. It's all part of the manipulation. Nenech se oklamat, je to všecko součástí její manipulace. Oh, it's been so long since anyone's come down here. I was starting to think they'd forgotten about me. Bylo to dlouho, co už někdo semka dolů přišel, nebo někdo přišel dolů. A říkala jsem si, že všichni na mě zapomněli.
You walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall of the basement. Přišel si dolů po schodech a zaměřil si svoje oči k princezně a tady byl těžký nebo pevný řetěz kolem jejího zápěstí, který vede daleko dost. No prostě ten řetěz je propojený s ní a do té zdi toho sklepa. She's so coldly beautiful. Is she really a threat to the world? Ona je chladně krásná. Ona vážně... Co je trec? Je ona vážně hrozba světa? Focus on the task at hand. Zaměř se na úkol Brusa. And there you are. Are you here to kill me or something? Jsi tady, abys mě zabil? Nebo něco? How about you drop the knife and the two of us just talk? Co kdyby si tu dýku položil, nebo ten nůž položil a mohli bychom se jenom my dva promluvit? Look how reasonable she's being. We should just drop the blade and talk things out. Don't you dare. It's fine. We can decide what we want to do after we talk to her. Maybe she really is a monster, but killing someone in cold blood isn't very becoming of us. To je v pořádku. Můžeme se rozhodnout, co uděláme potom, jak si promluvíme s ní. Možná je ona vážně nějaká příšera. Ale zabít někoho hladnokrevně není velice dobrý nebo takhle. The blade tumbles out of your trembling hands and drops to the floor with an unceremonious clang. Jsme pustili ten nůž na zem. Proč tam je to jak slovíček, který neznám? Thank you. Děkuji. Against your better judgment, you step forward to speak with the princess face to face, unarmed. Aby si lépe posoudil, nebo přistoupil si blíže, aby si promluvil s princeznou obličejem do obličeje, face to face, takže naproti. Neozbrojený. We'll be fine. Bude to v pořádku. I don't know what you're hoping to accomplish here, but I can assure you there's no reasoning with her. Just make sure you don't forget about the blade on the floor. You're going to need it.
nejsem si jistý, co chceš zde udělat, ale můžu tě ujistit, že reasoning ale můžu tě ujistit, že tady není žádná logická úvaha s ní. A ujistí se, že jsem nezapomněl o té čepele na zemi. Můžeš ji potřebovat. So here we are. What an awkward start to a relationship. Tak tady jsme. Anquart, to je jako kdyby nevím to správný jako kdyby slovo. Trapný začíná tak kdyby takové jako to přátelství. Jsem tady, protože ty máš být příčiněním konec světa. Don't just tell her that. Is that why they threw me down here? But I don't want to hurt anyone. I like the world, I think. Je to kvůli tomu, nebo kvůli tomu mě hodili semka dolů. Ale já nevím. But I don't want to hurt anyone. Ale já nikomu nechci blížit. Já mám ráda svět, I think, myslím. I don't remember much about it, to be honest. I've been down here a long time. Ale pamatuju si o tom, abych pravdu řekla, jsem tady už strašně dlouho. Just how long has she been down here? If I'm supposed to be capable of ending the world, then how did I wind up here, chained to a wall? Have they told you why I'm allegedly so dangerous? Jestli jsem schopná ukončit tady ten svět, tak proč mě šoupe semka nejspíš a připoutali mě ke zdi, když oni mě berou, nebo když bylo řečeno, že jsem nebezpečná. Princess hesitates before responding. Princezna se tam přemýšlela, než odpoví. She doesn't know. She's been down here too long to have any idea of what she'd do in another life. Ona byla tady strašně dlouho a nemá žádný nápady nebo myšlenky, co by chtěla dělat v dalším životě. She knows what she'd do. She's just searching for whatever answer she thinks you want to hear. Ona nám hledá odpovědi, který si myslí, že by si chtěl slyšet. I don't think I can answer that question in a way you'd find meaningful.
Nemyslím si, že bych mohla odpovědět na tu otázku. Ne. Nemyslím si, že můžu odpovědět na tato otázku. Co by mělo nějaký význam, jestli se nepletu. At the end of the day, whatever the two of us have going on down here is about trust. Na konci dne whatever two of us have. No, když se něco stane, říkáš to úplně, cokoliv by se stalo mezi náma dvouma, tadyhle dole, je o víře, nebo o tom, aby o jako důvěře teda. Whoever sent you to slay me claimed I was a threat to the world, but they didn't tell you why. Kdokoliv, kdo se tě semka poslal a řekl ti, aby tě zamordoval, nebo no, dejme tomu zamordoval, tak neřekl důvod, proč by měl být, jako kdyby ten svět nějak ovlivněný díky ní. That doesn't sound right to me. And I don't think it sounds right to you either. Otherwise we'd be killing each other instead of talking. A nezní mě to dobře, a to by taky ne. Mohli bychom se pozabíjet navzájem oproti mluvení. She has a point. There's a reason I've been telling you to question the situation, and there's a reason you've listened. So, I could tell you that I'd lead a quiet life in the woods, or that I'd open an orphanage, or that I'd do any other number of good things that I'm sure you think you want to hear. Můžu ti říct, že bych chtěla mít poklidný život v lese, nebo orphanage, to nevím co. Orphanage. Nebo otevřít siročinec, nebo dělat jináčí dobré skutky, který si myslím, že by si chtěl slyšet. No. But you don't really know me, do you? What can my word possibly be worth in a situation like this? Ale ty opravdu nevíš, nebo ty mě opravdu neznáš, nebo jo? What can my word possibly be worth? Má nějaký moje slovo nějakou možnou váhu v této situaci? She's right about one thing. Her word isn't worth anything. Mám pravdu v jedné věci. Její slovo není rovno ničemu. Like I said, it's all about trust. Blind trust. Jak jsem řekl, všecko je to o důvěře. O slepé důvěře. So do you trust me, the prisoner, the victim?
The princess clearly incapable of ending the world. Or do you trust whoever put me here? Takže mě věříš jako vězni, oběti, princezně. A čistě nebo že není možná, že nemám možnosti k tomu, aby ukončila svět. Teda nebo věříš tomu, kdo mě semka zavedl do toho sklepa, jako kdyby. She's wrong. This isn't about trust. This is about risk. We stand to lose everything, all for the sake of one person, and a subjugating monarch no less. Ona se plete, že všecko není o důvěře, ale všecko je o risku. My tady stojíme, aby jsme ztratili všecko kvůli jedné osobě. She hesitates before answering. Přemýšlím, než odpoví. You can address me as your Royal Highness, or Her Majesty. Any honorific should do, really. Můžeš mi říkat královská, co je přesně highness? Nebo jako kdyby velečenstvo by to mělo být. Královská výsosti, nebo Majesty, no výsosti by to mělo být. Velečenstvo. Nebo něco, co má jako kdyby ten titul. Again, she offers no specifics. No matter how hard you try, you'll never get a straight answer out of her. Nikdy od ní nedostaneš přímou odpověď. Od ní. Don't jump to any weird conclusions. We're two people who have met each other. By definition, we have a relationship. Nedělej si žádný zbytečný naděje, myslím. Ne, conclusion. Nedělej si zbytečný úsudky nebo závěry. A my jsme dva lidi, který jsme se potkali navzájem. Dalo by se říct. Ještě překladám jak idiot. Ale podle definice máme pouto nebo přátelství. You can't. Don't bother. Nemůžeš. Ani se o to nepokoušej. I'm guessing you don't have the key then. I'm sure there's a key somewhere around here, and if there isn't... well, we can always put that knife to good use. Her sharp eyes settle on the edge of the blade. Takže jestli nemáme klíč, tak by mohla použít tu dýku, co jsme měli.
její pohled se zaměřil nakonec čepela. Nebo prostě na tu dýku se zaměřila. She isn't suggesting what I think she's suggesting, right? She is. I'm sure of it. Oh, have you decided what to do with me? You know why you're here. Ty víš, proč jsi tady? Slay princess. Aha. I'm getting you out of here. Oh, you have to be kidding me. Si ze mě děláš srandu, ne? You walk up to the chains binding the princess to the wall and give them a tug. Co tak? Zatáta. Přišel si k těm řetězům, ke zdi a zatáhl si za ně. They're large and heavy, far too solid for you to even imagine trying to break them apart. Jsou velký, těžký a byl by těžký. A bylo by těžký si představit rozbít jen na kusy ty řetězy. If you don't have the key, maybe you should go looking for it. I'm sure it's somewhere upstairs. Jestli nemáš klíč, mohl bys se po něm podívat nahoře. Doubtful. Whoever locked the princess away down here intended for her to never see the light of day. They wouldn't have just left the key to her chains somewhere in the cabin. That would be fine. I can lose an arm. To je trošku divný. She speaks with almost complete nonchalance. If we were stuck down here for long enough, I'm sure we'd be nonchalant about cutting our way out. Anything to finally be free. Takže klidně by si odřezala i ruku, kdybychom nenašli klíč. Jen aby byla volná. You attempt to make your way out of the basement, but the door at the top of the stairs slams shut. You hear the click of a lock sliding into place. Is someone else here? Je někdo tady? You try the door, but it's locked from the out. You're here to slay the princess, and you won't leave until the task is done. You make your way back to the bottom. Easier for whom? Easier for everyone. I heard the door slam. They locked you down here too, didn't they? Slyšela jsem, že práskly dveře. Oni tě zamkli taky tady dole. The knife. Pick it up and cut me out of here. Nůž. Seber ho a odřeš mě z tohohle z toho. You won't like what happens if you do that. Nebude se ti líbit, jestli to uděláš. Against your better judgment, you place the blade against the princess's arm, just above the massive, unyielding chain. Já úplně nevím, jestli by úplně přeřezal, ale dobře. Ale divný je, že jí to vůbec nebolí. You cut into her flesh. Řezal si do jejího masa. The blade is sharp and you make quick work of it. Before long you're able to crack through bone, and she pulls the bleeding stub of her arm through the iron gauntlet. Rychle si to udělal.
si zlomila tu kost a tu ruku si vytáhla skrz ty řetězy. She didn't so much as utter a sound. A vůbec jí to nebolelo, nebo nedělalo zvuky, který jakoby měly znamenat, že jí to bolí. Free from her bindings, the princess turns to face you, her fierce gaze meeting your eye. Osvobozená od jejich řetězů, princezna se obrátila na tebe a obličejem k tobě a dívala se ti do očí. How is she so composed after losing an arm? It's like she isn't even bothered by it. Jak může být tak klidná, potom se ztratila ruku. Vypadá to, jako kdyby se o to vůbec nestarala, nebo jí to nezajímalo, že přišla o tu ruku. Thank you. Now let's get out of here. Děkuju. Tak můžeme jít odsaď. No, we won't have any of that. The stakes are too high. You can't just let her escape into the world. No, I just can't let her escape into the world. Nemůžu tě nechat, aby ona utekla do světa. As the princess approaches the bottom stair, your body steps forward and raises the blade. Tvoje tělo přišlo víc dopředu a zvedlo čepel. Wait, this isn't fair. You can't just do that. Toho nemůžeš udělat. Watch me. Tomu Ordinovi se to nezdá fér a vypravěč říká, dívej se na mě. Slay. Stop that. Stop that. I thought this was a little too easy. Myslela jsem si, že to bude trošičku easy. Lehký. Your body lunges forward to sink the blade into her back, but the princess swiftly moves out of the way before you can connect. Tvoje tělo se vydalo dopředu a chtěl jí zabodnout tu čepel dozad, ale ona tomu obětě uskočila nebo vyhnula se. Předtím, než si mohla tu čepel propojit s tím Stop masem. it! Stop resisting me. I am trying to get you out of here alive. Přestaň mě odolávat. Já se snažím, aby se odsaď vyšel živý. The blade. Move the blade. Ta čepel. Pohni s tou čepelí. You're doing your best to help me, aren't you? I can see the conflict in your eyes. Ty děláš všecko nejlepší pro to, abys mě pomohl. Můžu to vidět, ten tvůj konflikt ve tvých očích. I'll make this quick. I will make this quick. She steps forward and pries the blade from your rigid hands.
přišla k tobě a vzala si čepel. Maybe I'll see you in another life. Možná se vidíme v příštím životě. And then she slits your throat with an almost clinical ease. A potom tě sjela tou čepelí po krku. Her face remains unchanged as she watches you collapse to the ground, blood flowing from your A její butchered neck. obličej zůstal nezměněný a díval se na tebe, jak upadáš na zem a jak z tebe teče krev. A jak máš butchered neck butcher je řezník. No prostě, že tě řízla do toho krku. This is the end, isn't it? Tohle je konec. Nej tak. I'm afraid it is. Everything goes dark, and you die. I hope it was worth it. Everything goes dark and you died. I hope it was worth it. Mm-hmm. Yes, všecko bylo worth it. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. You're here to slay her. I can assure you that you're not dead. And to answer your second question, you're here to slay the princess. I literally... Don't forget what he did to us the last time around. I wouldn't trust a word out of his mouth. There's got to be a way out of here, for us and for the prince. I'm inclined to agree. You know I can hear you two, right? It's going... A warning before you go any further. Varování, než přijde, nebo než půjdeš dále. She will lie, she will cheat, and she will do everything in her power to stop you from slaying her. A ti bude lhát. Don't believe a word she says. A bude dělat všecko v jejich silách, aby tě zastavila předtím, než ji usmrtíš. Nevěř jí ani jedno slovo, co řekne. Yes, don't believe a word she says. Just go in, take the knife, and do what you're supposed to. Wink. Ano, nevěř jí ani jedno slovo. Prostě jdi dovnitř, vem nůž, a udělej to, co se po tobě žádá. Did you just say wink out loud? Out loud. No, I didn't. Mrknout. Wink. Just ignore this clown and focus on... The interior of the cabin is less a cozy woodland retreat and more like a dungeon. A few pathetic wisps of starlight attempt to illuminate the cold, uninviting stone walls, and thick, wrought iron bars barricade the windows, reminding anyone who enters that this is a prison. The only furniture of note is an iron table, bolted to the floor, a pristine blade perched on its edge. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. Čepel je tvůj nástroj. Budeš ho potřebovat, abys udělal věci tak, jak by měly být udány. You take the blade from the table. It will be difficult to slay the princess and save the world without a weapon. Vezmi si nůž ze stolu. Nemělo by to být těžké zabít princeznu a zachránit svět bez zbraně. Good idea. Zbraně. Much better to be armed than to go in with blind hope Dobrý alone. nápad. Je lepší být ozbrojený, než jít se slepou nadějí sám.
Walk up to the wall next to the basement door. It's a wall. What are you talking about? This isn't a wall. It's a mirror. Or at least it'll be a mirror once we wipe off that layer. You reach forward and rub your hand against the cabin wall. I hope you know how ridiculous you look right now. But there was a mirror a second ago, and now it's gone. If he doesn't want us to know about it, it must be important. We should keep our eyes peeled. Maybe it'll be back. Okay. Že někam to zrcadlo zmizelo. The door to the basement creaks open, revealing an old stone staircase. A few sputtering torches attempt to vaguely illuminate your path, dancing across glimmering patches of slimy moss on the stone steps. Her voice, harsh but controlled, carries up the stairs. Is that a visitor I hear? Please, come downstairs. It's been a while since I've had company. Máme tu nějakého návštěvníka, slyším. Prosím, pojď dolů po schodech. A byla to nějaká doba, byla to nějaká doba, co jsem měla nějakou návštěvu, nebo společnost. Does she remember us? Ona si nás pamatuje. You walk down the stairs and lock eyes with the princess. She looks up at you, the heavy collar around her neck clanking loudly as she moves. The chains binding both her wrists to the far wall, joining the metallic chorus as she adjusts her hands in her lap. Je víc přivázána, než jenom na ruce. Should we be worried about the one around her neck? Why would you be worried about her restraints? If anything, they'll make your job easier. Have you noticed the empty chain on the wall? Odd that in a place where everything seems to serve a distinct purpose, there would be something so obviously useless. What an interesting development. Why don't you have a seat? The two of us should chat before you bury that thing in my heart. Proč se semka neposadíš? Mohli bychom si popovídat, než tu věc zavoříš do mýho srdce. You step towards the princess, but she stops you before you get too close, holding up one shackled hand. Přišel jsi k princezně a ona tě zastavila předtím, než by si došel k ní příliš blízko a drží před sebou ruku. There's fine. I'd prefer we keep Tady some to stačí. distance until we've sorted this out. No, budu ráda, když si budeš držet odstup. Do té doby, než si vyjasníme ty věci. That's reasonable. We do have a weapon. Might as well put her at ease. To dává smysl. My máme zbraň. Prostě si připadá, že You do as she asks and sit on the by si floor, mohl ublížit. still a good distance away from her. Že se bojí. Ale předtím tamta vypadala jinak, to za první. A za druhý bylo úplně jedno. Takže tady to má jako kdyby nějaký jenom emoce, to vypadá. Udělal si to, co jsi řekla, a sedl si s Nazem v dobré vzdálenosti od ní.
Thank you. Now, what are your intentions for me? Děkuju. Čím mě můžeš překvapit? Je to mělo být? Nebo tvoje intentions? To je za slovo, který neznám. Intentions. Jaký máš záměry? Byl jsem tady předtím a pamatuju si to jenom já. Oh, Jenom já. are we acknowledging that? I thought we weren't going to give away the game. But yeah, I remember. Takže ona si to taky pamatuje. First you make a comment about having been here before, and now this. As much as I would like to remain in denial, it's no use. This has complicated things. It's complicated things how, exactly? Ideally, this was supposed to be one and done. You go to the cabin, you heroically slay the princess, and in the process you save the entire world from being damned to oblivion. The situation right now, where you're getting a second shot at things, is a contingency. A contingency for what? For you failing, obviously. And you being here means that things are going to be a lot harder than they were. I really shouldn't say anything else, I'm just going to make it worse. If you knew this could happen, why didn't you tell us? All of this is incredibly valuable information. It would have changed our actions considerably. I needed you to be in the dark for as long as I could keep you there. It's important. Necessary, even. And maybe I wanted to be the first version of me that you met. I didn't want to be confronted by the alternative. That's pathetic. I never said I wasn't. I get it. It would be pretty upsetting, wouldn't it? To know that you might not be the first version of yourself. At least we can remember what happened before. Seems like we should count ourselves lucky for that. Moving on. Why is it important for us to be ignorant? How is it ever helpful to be in the dark? The more I say, the more your mind will swim into dangerous waters. Even saying that is too much. Your success hinges on you having imperfect information. For the sake of the entire... I won't. Fine. But you won't get another word from me on the matter. Yeah, sure. Just give it a rest. This isn't helping. Focus. This is a serious situation. You shouldn't be daydreaming. Měl by se soustředit. To je seriózní situace. Neměl by se zasnívat. Tak to zatím můžeme ukončit, protože už mám hodinku. Je zatím čus a mějte se. Čus, čus.